pro nás. Tajemný vrah opět na scéně. Ukažte. Pan Robert nám to přečte. Ten to umí. Tady je to. Včera ve večerních hodinách byla nalezena další plavovlasá mrtvola. Byla zastřelena neobvyklým způsobem. Na jejím čele byla otištěna červená číslice 6. Je zřejmé, že zavražděná je 6. obětí téhož vraha, po kterém policie neustále pátrá. Pozoruhodná podrobnost. V číslici 6 na čele oběti je patrná silná rýha.